Lidi, já vítám novýho videa a nejde to speciál za 10 odběratelů a dneska tady máme mě. Ahoj. Já jsem Alice. Jo, Instagram, Messenger vám dám do popisku videa, aby bylo jasné, jo? Jo? OK. Pojď, trénem se do začíná. Raz, dva. Ještě jsi neřekl, co budeme natáčet. Jo, budeme natáčet Touch My Body Challenge. Touch, nebude žádná touch nějaký, hej. Já nevím. Touch my body. Já nevím, jak se to říká. Koukněte se na fajného, ten to natáčel s Neky. Hodně lidí to natáčel. A i steak s Martin. Raz, dva, tři, teď, jo? Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Yes. Začínám. OK. Čekej. Koleno. Jo, má první bod. OK, můžeš. Já nevím. Tak třeba... Ruka. Jo. OK. Oči. Jo. Já jsem to věděla. Ne. OK. Bože. Zavři ty oči, jo? Ješit. A noha. Počkej, já se navlíknu padašku. Počkej, ještě ne. Jo, už vím. Co? Já ti to oplatím, to, co jsi mě ukázal. To zní divně. Okay. Že to půjdela na prd. Počkej. Tvář. Jo. Juhu. Teďka já. To bude divný. Počkej, já nevím. Už vím. Počkej ještě. Dobrý. What? A. OK. Ještě. Hej, co děláš? Na rame. Jo. To není část těla, ale to je. To je... Počkej. Jak se to sakra jmenuje? Holeň. Jo. Co? Prst. Nos. Ne! Sakra, mě všechno leze. OK, lidi. Jdeme. A musíme vyhrát o dva body. Takže ona vyhrává o jeden bod. Teďka. OK, můžu? Prst. OK. Tvář. Co? Tvář. Tady. Tak jo, lidi. Dnešní challenge jsem prohrál. A u dalších videí. Čus! Čau!